Máte rádi UFO? Navštěvujete ho častěji? Pak nemusíte kupovat lístky samostatně na jednotlivá představení. Společenské centrum nabízí celkem 4 předplatitelské skupiny. O jejich rozdělení a výhodách nám více prozradil ředitel Libor Kasík. Co se činoherního divadla týče, tak samozřejmě snažíme se prezentovat to nejlepší, co v českých vodách divadelních vzniká v rámci činohry. Máme svá oblíbená divadla, která se jezdí, například Davidské divadlo. Moje velmi oblíbená scéna je nedaleký Hradec, obzvláště věci, které napsal a režíroval umělecký šéf David Rábek. Co se týče těch hudebních toho divadla hudby, to je řada, která především se snaží představit samozřejmě kombinaci nějakou divadelní a hudební, kvalitní muzikály, které se dělají například v Brně, v Městském divadle Brně, nebo i v Pardubice dělají dobré muzikály, ale samozřejmě nejenom to, jsou tady i věci, které nějakým způsobem kombinují divadlo s hudbou, například Hradišťan dělá takové i divadelnější produkce. Zatím jsme tady ještě neměli nikdy teda operu, ale vzhledem k tomu, že máme orchestřiště, tak bych byl rád, kdybychom i ten žánr sem dostali. Pak máme divadelní delikatesy, které vlastně představují divadlo trošku jinak, než je obecně zvykem. Tady se snažíme dělat právě věci jako například novocirkusové, taneční, fyzické a jiné. Právě tím, co bychom chtěli vložit jaksi do té příští sezóny 2014-2015, je skutečně zážitková představení zahraniční. Takže předpokládám, že bychom tady měli mít skvělá show z Austrálie, z Kanady, z Německa a samozřejmě i české. Rodinné ufokousky jsou takovou předplatitelskou řadou trošku vedle. Ta je nedělní a ta je primárně zaměřená na rodiče a děti, nebo na děti a rodiče. Snažíme se o to, aby i tam, i v této skupině byla kvalitně zpracovaná umělecká představení a taková, aby dětem od nejmenší, dejme tomu až po ty 12-leté, zprostředkovali právě všechny tyhle ty druhy divadelní, o kterých jsme mluvili.